Brutální útok syna na matku přímo na ulici. Kolem jdoucí všechno natočilo na mobil. Další svědci zneškodnili útočníka. Teď má ale útrum. Policie zveřejnila jeho fotografii a my jsme byli v jednom z podniků, které navštívil. Nemáte někde schovanou vkladní knížku? Teď je nejvyšší čas se po ní podívat. Ve spořitelně vám totiž anonymně uložené vklady vyplatí jen do konce roku. I když vaše dítě zlobí celý rok, dobře zvažte, jestli si tuhle bandu pustíte do bytu. Je to o zdraví nejen dětí, ale i dospělých. Koktavost, pomočování, noční můry. I takové následky může mít návštěva čerta. Psycholog strašení dětí čerty sice neodmítá, ale důležitou roli přitom má hrát i nadále rodičovská opora a pocit bezpečí. O ženském nápravném zařízení hlasovali v referendu a drtivá většina z nich vyjádřila nesouhlas s plánem ministerstva spravedlnosti. Co si myslí místní obyvatelé, ale úřad nemusí vůbec zajímat. Ježíšek bude nadělovat českým vojákům v zahraničí. Právě teď vyrazil do Afghánistánu. A víte, co našim vojákům udělá největší radost? Často úplně obyčejné věci, třeba pravý český česnek. Teď se ale odmlčela a nikdo netuší proč. Její poslední slova ale zněla jako rozloučení, možná navždy. Lobista Martin Dědic prý ovlivňoval politiky a několika firmám díky tomu údajně zajistil zakázky. Sám pak podle obžaloby inkasoval miliony na úplatcích. Strašidelné rakouské čerty jsme vám už ukázali a teď se vydáme do milého českého pekla. Dneska tam skončilo hodně zlobivých dětí. Jako velmi hříšného redaktora tam čert vzal i našeho kolegu Martina Hlaváčka. Počasí snad ani neví, že zima ještě nezačala. Čekají nás další mrazivé dny nebo se trochu ohřejeme?